uzavíráš, tak to je vlastně to, když začneš dělat zase točku. Jo, jak mi neřekla to mňau a jak jsme na ty všichni jásali, pamatuješ si? No, jak je veliká, takhle je veliká, teda ona má pamatováka. Víš, jak se minule tady, ona tady začet jak mňau, a mě to všichni tady strašně mňau. A ona si to pamatuje. A je to. Ja. Moc si netřepaj. A Kanka neví. A jeden. A raz, a dva, a raz, a dva. Raz, a dva, raz, a dva, raz, a dva, raz, a dva. Nebej za babi. Trošku rychlejší. Takže tam přehráváš velmi zpomalý rytmus. To by bylo ideální, že bychom si začali na to, no. No, tak ale opravdu to. Tak dobrý. Ty pojď se maximálně fakt, ty zkusy ty z těch otoček do toho otevření. Aha, ty má problémy, já. No, normálně se učí. Je to, říká jsem Kačenka, je to na místě, a raz, dva. Já no, nechci na místě, protože já Normálně se tam točí.